Moje jméno je Daniel Klečka. Jsem copywriter a idea maker ze společnosti Proseo. Ve společnosti Proseo děláme marketingové strategie a strategie značky a spoustu dalších věcí. Takže se když tak podívejte na proseo.cz, taková malá reklama. Moje prezentace se bude týkat copywritingu. Jmenuje se slova jako pečlivě přebraná kávová zrna. Takový speciální název, protože mám rád kávu, nic víc jako to neznamená. A o čem si dneska povíme? Nevím, kdo z vás má jaký zkušenosti s marketingem nebo s copywritingem, ale na začátku si povíme něco o tom, co je to copywriting. Budu se bavit jenom o online copywritingu. Dále se podíváme na to, kdo vlastně je copywriter nebo kdo by měl být copywriter. Potom se podíváme na to, jestli pracuje a když teda pracuje, tak jak pracuje. Potom, abych vám jenom neříkal, co to je a jak to chodí, tak vám dám recept na správné texty a budete psát tak skvělý texty jako já. Ne, to je vtip. Potom, že to není jenom o textech, bych se chtěl trošku opřít i do obsahu, že obsah jako takovej je kolikrát silnější než samotné texty, takže si povíme i o tom, co třeba spadá do dalšího obsahu, který se dá sdílet na internetu. A potom si samozřejmě podíváme na to, když se to úplně nepovede. To už nebudou moje věci, ale uvidíme. Tak já se napiju, jestli nám to nevadí. Tak co je to copywriting? Asi tak nějak všichni tušíte, že jo? Já taky. Je to hodně obsaní a zároveň není. Já jsem takhle nakreslil takovou krásnou mindmapu, možná to není úplně přečíst a možná je to i dobře, když to není přečíst. Mě totiž začaly poslední dobou bavit kreslit mindmapy. Mám takový speciální mindmapovník, k tomu říkám. Je to takový krásný deníček od Clever Minds. Mají tam i spoustu dalších deníčků, taková má reklama další, ale nic mi za to nedali. To je jenom tak zadarmo. Tady vidíte, co se dá psát v rámci online copywritingu. Je toho samozřejmě mnohem víc, ale nespomněl jsem si, asi vycházím z toho totiž, co píšu já. Takže tak nějak si to projdeme. Asi bych začal web copywritingem, což jsou vlastně texty na web. To mě asi osobně baví nejvíc na tom, co dělám. Tam patří klasické texty, popisy služeb, popisy produktů, ty prodejní argumenty, call to action. Potom copywriter může psát PPC inzeráty, nemusí psát, může psát texty k banneru, může psát PR články, články pro guest blogging, může psát firemní blog, potom vlastně newslettery a veškeré ty texty, které se týkají propagace. A potom zajímavým odvětvím copywritingu je naming, což se týká strategie značky. A tam patří tvorba názvu značky nebo tvorba sloganů a dalších těch kreativních věcí, které jsou strašně super. Potom jaké texty píše copywriter, nebo spíš jaký texty by ten copywriter měl psát. Ty texty by měly být čtivý, měly by být stručný, měly by také být úderný, měly by být prodejní, a pak dále, co je tam napsaný. Samozřejmě ty texty musí hlavně fungovat, nemusí za každou cenu prodávat, protože když třeba chcete prezentovat jenom svoji značku, tak nemusí ten hlavní účel být prodej. Stačí prostě, když chcete, aby o vás bylo slyšet nebo abyste byli vidět, takže ty texty hlavně musí fungovat. Tak kdo je to copywriter? Možná je to ten pán? Možná ne. Já zastávám názor, že copywriter by měl být v podstatě složený z několika osob. A tou první je psycholog. Protože často se stává, že copywriter je přítomen u toho, když se nebo u schůzek s klienty. Že přijde na tu schůzku, kde se jedná o tom, jestli vůbec vznikne nějaká zakázka a ten člověk musí naslouchat tomu zákazníkovi a zjistit vlastně, co chce.
a díky tomu může vytvořit to zadání a vlastně díky tomu může vůbec vlastně vzniknout nějaká ta spolupráce. Takže ten člověk musí předvídat potřeby toho klienta a vít vlastně o krok napřed. Ideálně je si zjistit o tom klientovi nějaké věci před tím, než se jde na tu úvodní schůzku, ale to zase úplně předbíhám nebo brouzdám úplně jinam, než jako bych chtěl. Dále. Na to navazuje, že copywriter by měl být obchoďák. Samozřejmě není to úplně pravidlo. Spíš se to týká copywriterů, kteří pracují na vlastní pěst, anebo v menších agenturách, protože některé agentury mohou mít vlastní obchodní zastoupení a vůbec se ty copywriteri nemusí těch schůzek a jednání účastnit. Ale z mý vlastní zkušenosti by ten člověk měl umět svoji práci i nacenit a obhájit si, proč vlastně to stojí tolik peněz, anebo tak málo peněz, to už záleží na ceně toho copywritera. Dále by měl být copywriter projekťák, což je taková podle mě slabá stránka copywriterů, že texty píšou asi tak 3 hodiny před deadlinem. Neříkám, že to dělám já, možná někdy jo. Ale kromě toho sladit si svůj time management je dobrý umět delegovat ty činnosti, pokud se to netýká jenom vyloženě textů, ale třeba když se pracuje na webových stránkách, tvoří se wireframey, grafika, tak je dobré všechny ty procesy sladit, aby tam právě se dali splnit ty deadliny a aby ty procesy fungovaly tak, jak mají. Zastávám názor, že by copywriter měl být i marketák, že to není o tom, že někdo začne psát ve 14 blok o vaření a je z něj najednou copywriter. Podle mě by ten člověk měl mít nějaký přesah a měl by vědět, k čemu vlastně ty texty píše, že to není jenom proto, aby to bylo hezký, aby lidi jako se bavili tím, jak je to krásně napsaný, ale že to má nějaký větší smysl. Další věc, copywriter by podle mě měl být UX designer. Mimochodem, na CopyCampu jsem se dozvěděl takovou zajímavou informaci v jedné přednášce, že z copywriterů jsou skvělí UX designeři. Já nevím, jestli všichni víte, co znamená UX design, ale asi ve zkratce je to, když řeknu příklad, když se dělají weby, tak se nejdřív tvoří wireframey, což jsou takový drátěný modely těch webů a je to proto, aby byly ty weby uživatelsky přijatelné a aby se v nich ty lidi dokázali orientovat. Takže je to jakoby člověk, který tvoří věci tak, aby byly uživatelsky přístupné. Já sám jsem se podílel na tvorbě pár wireframeů, takže člověk jako copywriter musí přemýšlet tak jako UX designer. Pak tu mám, zařadil jsem i analytik, to rozhodně já nejsem. Já jsem rád, že jsem z matiky nepropadl. Ale nemá to úplně spojitost s počítáním, jako s tím umět analyzovat nejenom čísla, ale i informace. Ten člověk by prostě si uměl dát 2 a 2 dohromady a nemělo by mu být 5. Takže to k tomu. Dále by to měl být kreativec. Podobnost je čistě náhodná. Má stejný hodinky akorát. A ten člověk by měl umět ty věci vymyslet. Samozřejmě, když někdo dostane perfektní zadání a nebude tam co vymýšlet, tak je to jako super, ale podle mě ten člověk by měl přijít s vlastními nápady a vlastně dát tomu něco navíc, aby to nebyly jenom texty, ale aby to mělo koule. A nakonec, já si myslím, že copywriter by měl být i češtinář. Samozřejmě zase není to pravidlem, ty texty často potom procházejí korekturou a takže ten copywriter samozřejmě může dělat chyby, ale já si myslím, že když už někdo si nechává platit velký peníze za to, že píše texty, tak by je měl psát správně. Samozřejmě asi jsem pár chyb udělal, ale dáváme si to v rámci agentury společně všichni přečíst, aby jsme nevypouštěli do světa nějaké zbytečné chyby. Dostáváme se k dalšímu takovému tématu, pořád jsme jakoby v rámci nějaké teorie, jak copywriter pracuje. Už jsem tam vynechal to slovo jestli, takže jste zjistili, že copywriter vlastně i pracuje, ale teď se podíváme na to jak. Protože to je důležitý z hlediska toho, abyste věděli, za co vůbec platíte. Když si třeba chcete nechat napsat jenom nějaký inzerát nebo nějaký leták, tak je to vesměs třeba pár větiček,
a řeknete si, jo, jsou to prostě tři odstavce a chceš za to tisícovku, tyjo, tak jestli jsi se nezbláznil, tak abyste věděli, že zatím není jenom psaní. Tím nechci úplně jako obhajovat to, že to je jako super cool job, že byste měli za to platit jenom kvůli tomu, že to je copywriting, ale že je zatím často i další práce. Zase není to úplně pravidlem, často v rámci větších agentur ta komunikace s klientem odpadá, ale v rámci těch menších agentur, nebo pokud je ten copywriter freelancer, tak často s tím klientem jedná, takže se tam musí započítat i ten čas strávený s tím klientem, se kterým potom vytvoří to zadání, protože často to nebývá tak, že klient přijde s jasnou představou, co chce. My mu vlastně musíme říct, on nám musí říct, co ho trápí, a my mu musíme říct, co by měl chtít. Takhle to vlastně funguje. Takže to zadání netvoří klient, ale tvoříme ho my. A my mu ho jakoby předložíme, on ho schválí a potom na něm začneme pracovat. Na základě toho zadání potom vznikne objednávka. Samozřejmě v každé agentuře to funguje jinak. Někdo pracuje bez objednávek, ale to je jako už zase jiné téma. Potom do toho spadá projektový management, kdy se musí delegovat jednotlivé činnosti, pokud nejde vyloženě jenom o texty, pokud jde i o další věci jako grafiku nebo wireframey nebo nějaké další věci, které do toho spadají. Pak samozřejmě se počítá s rešerší a analýzami, buď analýzami klíčových slov, které dělají třeba i další lidé v rámci toho projektu, nebo pokud si to ten copywriter dělá sám, to asi není úplně důležitý. A vlastně se dostáváme k tomu, že z celého toho procesu, kdy copywriter má napsat nějaký text, je to psaní ta nejmenší část. Takže copywriter vlastně se říká, že to je člověk, který píše, ale on vlastně úplně moc nepíše. Teď jsem si uvědomil, že vlastně říkám dost často slovo vlastně. A budu se tomu snažit vyhýbat. Takže práce copywritera nespočívá jenom v psaní. Možná někdo z vás copywriter je a možná to má někdo jinak. Pořád vycházím z nějaký svojí vlastní zkušenosti. Takže tak nějak to mám já. Ale píšu rád, škoda, že tak málo. Tak dostáváme se konečně k něčemu praktickému, co by se vám mohlo hodit. Jestli čekáte, že si to přečtete a potom se z vás stanou neohrožený copywriteri, tak si myslím, že asi ne. To neznamená, že bych já nemohl být, ne. Podle mě je potřeba dodržovat nějaké určité zásady, aby ty texty stály za to, nebo nemusí úplně stát za to, ale důležité je, aby fungovaly. A když budete dodržovat tyto postupy, tak si myslím, že minimálně budete na dobré cestě. V receptu jsou samozřejmě zapotřebí ingredience. Za prvé potřebujete mít správné informace, abyste věděli, co chcete sdělit, komu to chcete sdělit a proč to chcete sdělit. Pokud nemáte tyto informace, tak ten výstup nikdy nebude tak dobrý. Můžete to samozřejmě trefit, odhadnout, ale to je loterie. Prostě potřebujete ty relevantní informace a pokud je nemáte, tak to prostě podle mě nedopadne dobře. Až získáte ty informace, které získáte tak, že vám klient dá nějaké podklady, tak potřebujete relevantní zdroje. Můžete psát články, můžete psát texty ze zdrojů, které si načerpáte, ale musíte mít jistotu, že ty zdroje budou relevantní. Pokud píšete články z právní tematiky a jako copywriter nemáte o právu jako takovým vůbec ani potuchy, tak můžete čerpat informace, napsat to skvěle, ale zjistíte, že jste napsali totální bullshit, protože to fakticky prostě nesedí. Potom musíte mít pořádnou slovní zásobu. K tomu je dobrý třeba číst knížky. To je fajn. A je dobrý také používat jazyk té cílovky, neboli cílové skupiny. A jako bonus, aby tam nebyly jenom tři odrážky, tak jsem tam dal ještě čtvrtou. Tak se někdy hodí klíčový slova. Není to vždycky jako pravidlem, ale je fajn jako vědět, k čemu ty klíčové slova jsou, ale to úplně do toho bych zase nechtěl brouzat. A tady máme postup. Jste připraveni? Dobrý, tak za prvý se hodně ptejte.
ne sami sebe, ale měl jsem na mysli toho klienta. Ptejte se ho na všechno, on vám třeba něco řekne a myslí si, že vám dá jakoby veškeré informace, které vy potřebujete. Vy ale potřebujete vědět úplně všechno. Já takhle často říkám těm lidem nebo těm klientům, ať mi říkají i to, co si myslí, že mě nebude zajímat. Mě to ve skutečnosti možná zajímat fakt nebude, ale na druhou stranu se mi to možná bude hodit. Takže se jich ptám úplně na všechno, samozřejmě co se týká jejich biznesu, ne jako jejich osobního života, to mě fakt nezajímá. Ale ohledně jejich biznesu třeba je důležitý i příběh té dané firmy. To všechno se dokážeme potom promítnout do těch textů. A nebo potom, když děláme celkově nějakou tu marketingovou strategii, tak se to promítá do celého toho procesu. Až budete vědět všechny ty informace na základě vašich dotazů, tak si udělejte průzkum. Protože klient stejně si bude myslet, že vám řekl už všechno, tak vám určitě všechno neřekl. Tak se podívejte jednak na informace na internetu, který to už byste teda měli udělat ještě předtím, než se s ním sejdete a než se ho začnete ptát. Ale je dobrý i potom se na to podívat z jiné stránky, že si třeba přečtete nějaké hodnocení těch firem, nebo na čem dělali, třeba zjistíte úplně něco nového. Samozřejmě se podívejte, jak se to dělá jinde, jak to dělá konkurence. To je taky dobrý vědět, nejenom z toho důvodu, abyste to mohli obšlehnout a napsat to akorát líp, to jsem úplně nemyslel, ale abyste i věděli, jak se to třeba nedělá, což je taky dobrý vědět. Podle mě asi nejdůležitější věc, který se v copywritingu já osobně držím, je neprodávajte ty produkty a služby, ale požitek z nich. Protože řeknu takový příklad, když jsme textovali nebo vytvářeli a textovali jeden web, tak ten se týkal výroby, jakoby ruční výroby a prodeje krbů a krbových vložek. A ty lidi, když tam jdou za tím klientem a chtějí vlastně krb, tak oni ten krb nechtějí. Oni nepotřebují mít velkou hořící bednu v obýváku, o to jim jakoby nejde. Jim jde o to, aby si tam sedli s tou rodinou u toho stolečku, co měli do toho ohně a měli tu rodinnou pohodu. Takže prodávejte, v tomto případě je super prodávat tu pohodu u toho ohně a ne hořící bednu. A nakonec čtěte po sobě a ne jednou. Ideální je, pokud napíšete nějaký texty, pokud to teda není 2 hodiny před deadlinem, tak si to třeba druhý den po sobě přečíst, nechat to po sobě přečíst i kolegy a další kolegy a potom si to znova přečíst a pak až teprve to odevzdat klientovi. A nebo mu to odevzdat a říct, že to bude ještě probíhat nějaká korektura. Aby si nemyslel, že mu to posíláte schválně s chybama. A za páté, nechte to působit. A pak zjistíte, jestli to bude fungovat. Já si teď nejsem úplně jistý, jestli tam mám ještě nějaký 6. krok. Bojím se, co to bude. Ne, je dobrý, když už ty texty vypustíte do světa, nebo nejen texty, ale jakoukoliv svoji práci vypustíte do světa, internetu nebo kamkoliv jinam, tak sledovat, jak to funguje, nebo takhle, jestli to funguje a potom, jak to funguje. A když to zjistíte, tak potom můžete snadno to vyhodnocovat, nebo ne třeba někdy úplně snadno, ale můžete to vyhodnotit a potom tu svoji práci samozřejmě zlepšovat. Protože jedině tak nezůstanete na místě, budete se moc posouvat vpřed. Já to měl hloubku. No a když dodržíte všechny takovýhle postupy, nebo ne takovýhle, ale tyhle ty postupy, tak získáte výsledek. Samozřejmě ten výsledek... Chvilka napětí. Ten výsledek jsou mé reference. Možná jsem trošku rychlej. Tady to byla zajímavá zkušenost, web pro O2, náborový web, kdy to jsem chtěl říct hlavně z toho důvodu, jak jsem tam popisoval ten postup pracovní, kdy člověk jedná s klientem, pak tvoří zadání, dělá rešerše a blablabla, tak tady ten web se tvořil docela zajímavě, že často svoji práci dělám tak, že dostanu už celý web postavený grafiku a jenom dopíšu texty. A tady to bylo úplně naopak. Tady jsem byl vyslán do O2 a běhal jsem tam po odděleních a ptal jsem se jich právě,
to je ten první bod z toho postupu, kdy jsem běhal po odděleních po celém O2 v Praze a ptal jsem se jich, co tam dělají. Jo, ono to vypadalo docela divně, když tam přišel nějaký cizí člověk, sedl si tam k ním a řekl jsem, tak co tady děláte? Jak to vypadá, když pracujete? Tak na mě koukali trošku jako na blázna. A ty informace, co jsem dal dohromady, tak jsem z nich potom sestavil nějaký texty a až na základě toho se potom tvořily wireframey a až na základě toho se potom tvořila nějaká grafika a pak se to samozřejmě ladilo. Takže to byla zajímavá zkušenost tvořit takovýhle texty. Paradoxně těch textů tam moc není. To neznamená, že to je špatně, že jo? Ale byly drahý. Vlastně čím méně textů tam je, tak tím je to dražší, to je taková zkušenost. Takže když budete po někom chtít texty, tak schválně toho chtějte hodně, on vám to dá levnějš. To je právě to, o čem jsem mluvil. Krby nečadil, to taky zní docela vtipně, ale to se nevymyslel. Tady je vlastně to, jak jsem říkal, prodávejte ten požitek. Že tady není call to action, chci krabici s ohněm v bytě, ale chci se ohřát u svého krbu. Já nevím, jestli to má nějaký laser, ale budu klidně ukazovat. Akorát to nemůžu ukázat tam na tom, to bych musel jít tam mezi vás a to se mi úplně nechce. Tady taky není jako moc textu, a bylo to taky drahý. Ne, to ne, to bylo v pohodě. Každopádně jde o to fakt prodávat ten požitek. Já bych vám řekl i nějaký příklad jiný, ale v tuto chvíli mi úplně nic nenapadá. Tady bude třeba Sergej rád, že tady zmiňuju i texty, které jsem psal pro společnost Pro Idea. Vlastně je to jenom jedna věta. Ne, jde o to. Takhle pracuju vlastně. To je to, jak jsem vám ukazoval ten postup, že to psaní je takováhle část, že vlastně jsem strávil asi týden a půl nějakýma rešeršema a pak jsem napsal tuhletu větu a poslal fakturu. Takže takhle to funguje. A krom toho, že píšu jenom nějakou větu občas někam, tak píšu i nějaký články, abyste si nemysleli, že jako úplně moc nepíšu. Takže psal jsem nějakou dobu pro Albert články, vlastně veškeré články, které jsou na albert.cz, nebo drtivá většina, je ode mě. Takže se na to můžete klidně podívat. Je to o jídle, je to super, mám rád jídlo, mám rád vaření, takže se mi o tom psalo fajn. A je tam toho víc než jedna věta. Teď se dostávám k tomu obsahu. Počkáme, až se někdo vyřídí hovor. Mezitím se napiju. Dostávám se k tomu, že někdy nestačí pouze text a je zapotřebí tvorba nějaké rozsáhlejší obsahové strategie. V rámci toho jsem vytvořil takovou velmi jednoduchou mindmapu, jak jsem vám na začátku říkal, že teďka strašně rád kreslím ty mindmapy, tak jsem vytvořil jednu takovou jednoduchou přehlednou, ve které se zajisté vyznáte, jako jo, to je strašně jednoduchý, sociální sítě, web, PPC, link building, emailing, firemní zápisy, je to strašně jednoduchý. Ne, jde o to, to je spíš taková pomůcka pro nás, když pracujeme, aby jsme věděli, aby jsme nemuseli tápat v hlavě, že vlastně tohle to přesně mám v hlavě, když vymýšlím obsahovou strategii, tak jsem si to přenesl na papír, abych se nemusel v tom takhle hrabat v hlavě. V podstatě je to rozmístění kanálů a druhů obsahu, který v těch daných kanálech můžou být, který vlastně se tam můžou prostřednictvím těchto kanálů. Teď mi chybí to slovo. Copywriter nemůže vymyslet to správné slovo. No to je jedno. Vlastně, když se podíváme na web, tak jsou tam druh obsahu, je třeba na blogu případová studie. Na blogu nemusí být jenom články, můžou tam být infografiky, případové studie. Na sociálních sítích můžou být videa, příběhy. Můžeme třeba do toho webu patří chybové hlášky, stránka třeba stránka 404 nemusí být její daste tady špatně, ale může tam být rozcesník a odkazy na další stránky, takže to je další obsah, se kterým se dá pracovat. Diskuze jsou další obsahy, samozřejmě to je zase jenom text, ale můžete tvořit videa, můžete si to přečíst. Fotografie,
popisy produktů a samozřejmě se to prolíná celou tu obsahovou strategii. Teď se podíváme na to, když se to úplně nepovede. Na této fotografii nejsem já. Tady to jsem tam přidal asi tak před 40 minutama při první přednášce mě to napadlo, že důležité je používat čárky, protože tím zachráníte lidské životy. Zase jsem to položil. V souvislosti s těma chybama jsem vám tady chtěl ukázat, že provozuju stránku na Facebooku Chyby v reklamě. Teď ji teda úplně tak neprovozuju, protože nemám moc čas to spravovat. To jsem psal já, ale je to jako schválně, je to špatně. Takže tam vlastně, když najdu na internetu nějakou věc, která je špatně, nějakou chybu, poslední dobou už nacházím chyby, které nejsou úplně tak vtipný, protože když už vidím po 50. že někomu někde chybí čárka, tak už mě to tak jako nezahřeje u srdíčka a nezasměju se tomu. Ale ze začátku mě to hrozně bavilo. A dospělo to i do stádia, kdy lidi mi posílali věci, které kde vyfotili, protože jsem tam dával i věci nejenom z onlineu, ale i třeba chyby na billboardech a že jich je. Třeba tady zrovna to není moc vtipný, jo, že tady chybí čárka. Jo, jako nikdo se tomu nezasměje, spíš mi přijde tak jako vtipný na tom, že to je od Alzy, jo, že si jako nedokážou zkontrolovat čárku, která jim tady chybí. Kromě toho nemají to tady vůbec sjednocený, že nahoře tykají, tady tykají a tady mluví v množném čísle, takže je to takový divný. Potom, tady to je moje oblíbený, nad tím jsem se i docela zasmál. Protože já si myslím, že to druhý to tam dali kvůli tomu, aby jim to vycházelo graficky. A ono se to tam jako ztratí. A vlastně to vypadá i dobře, že jo? Protože oni by se tak i mohli jmenovat, ty hodinky. Mohli by si to udělat jako ochrannou známku a používat to. Takže možná je to i jejich logo. Takže tohle mě pobavilo celkem. Potom zapomněli háček na to. A čárky. No. Nebo tak. Každopádně je to super. Chtěl bych je potom. Jo, už vím, proč jsem tam dal tohle. Tohle to zase není taky vůbec vtipný, ale spíš mi šlo o to... Prosím? Nechte si zavolat. Nerozumím. OK. Tady to není úplně tak vtipný, ale spíš mi šlo o to, že je to zase od takového giganta jako Česká spořitelna, což je takový docela smutný, že vám potom napíšou, já nemusím chodit až tam, protože tady je to taky. Tady ty dvě spojky se nikdy nepíšou za sebou. Můžete buď to napsat bez toho Ačka, anebo to můžete napsat dohromady, ale takhle se to prostě nepíše. Takže to je prostě špatně. Jo. Vtipný je, že tady mají jakoby dva druhy call to action, ale vlastně ono to ani tak vtipný není. A tady to je docela vtipný. Schválně, jestli to najdete. Ne, to na mě vyskočilo na internetu a tak jsem si říkal, že jo, dám si Figaro, dopřeju si masáž od partnera, nebo od partnerky, to by bylo lepší v mém případě, dopřeju si hodinu ticha, a tohle to bych si fakt dopřát nechtěl. Takhle nějak dlouho jsem se smál, když jsem to věděl poprvé. Si můžu dát ještě tu jahodu, ještě. Nejde vypadnout. To je jedno. Podle mě se jedná o docela povedený vtipek grafika, který na tom dělal a potom společně to oslavili, když si toho nadřízení nevšimli a pustili se do světa. Podle mě se smějou teďka doteď. Možná si to připomenou, až uvidějí video z mé přednášky, tak se budou smáznout a možná to uvidějí jejich nadřízení a vyhodějí. Takže se omlouvám, pokud jste dostali padáka. No.
Takže tohle se mi třeba líbilo moc. Já se podívám, jaký mám čas. No. A já se dostávám ke konci, takže bude hodně prostoru na dotazy. Co byste si měli odnést z mé přednášky, je, že copywriter je více než pisálek. To znamená, že stráví mnohem více času ostatníma věcma, než samotným psaním. Potom, že odstavec od kopíka nestojí 30 korun, protože právě je zapotřebí čas na ty další činnosti. Vlastně i super, že skončíme dřív, tak můžete jít dřív na oběd. Nebo vlastně ještě ne, vlastně bude ještě jedna přednáška pak na oběd, tak na svačinu. Potom jste se dozvěděli, že ke správným textům je zapotřebí správných ingrediencí a postupů. Ty ingredience jsme si řekli, já nevím, jestli si je pamatuju. Ne, musíte vědět správné informace, co chcete sdělit, komu to chcete sdělit a proč. Musíte také vědět ještě ty další věci, které jsem řekl. Potom jsem vám řekl, že někdy nestačí jenom text, je zapotřebí dalšího obsahu, ať už se jedná o infografiky, fotografie, obrázky, videa a další věci. Ty hlavně souvisí se sociálními sítěmi. Potom jsem vám ukázal, jak se to má dělat, to byly ty mé reference, a jak se to nemá dělat, to jste viděli, a pak byste si z toho mohli odníst i ty další věci, co jsem tam napsal. Takže já bych se chtěl zeptat, jestli máte nějaký dotazy. Ano, povídejte. Kdo pracujete úspěšnost těch textů, co vytvoříte? To záleží, kde jsou umístěny. Řekněme na vrchu. Třeba dle konverzí, že jo? Když tam máme nějaký kontaktní formulář, tak na základě toho. Nebo PPC inzeráty se dají taky takhle měřit. Když napíšu, nebo příspěvek na sociální sítě se... Proč to zmizelo? On tam je potom ještě poslední slide s poděkováním, ale to... To je podle mě ale nejdůležitější. Že tam je kontakt na mě. Ale je to call to action. Dá se to měřit, záleží, kde ty texty jsou, dá se měřit i příspěvky na sociálních sítích, že jo, jaký mají organický dosah, jestli to přineslo to, co má, že jo, když ten příspěvek měl účel nějaký proklik na web a tak dál. Takže jako měříme obecně ty texty. Samozřejmě třeba nejde úplně změřit, když napíšu někde nějaký popisek, to jste měl asi na mysli, ale dá se to měřit i třeba pomocí Smartlooku nebo dalších nástrojů, kdy sledujete, kam se ty lidi dívají v rámci prohlížení toho webu, když se tam nasadí ten nástroj, ze kterého vám to potom vyexportuje ty mapy, kam, co ty lidi čtou. Jo, takže takhle to měříme. No. Stačí vám to jako odpověď? Nebo? No, záleží projekt od projektu. Jako často se setkáváme s klientem, kde není budget, aby se dalo provádět, aby se to dalo provádět tímto způsobem. Ale když jsem ještě dělal vlastně na volný noze, takže jsem byl součástí velké agentury v Praze, kde se to vlastně tímto způsobem dělalo. Takže jakoby záleží projekt od projektu. Někdo další dotaz? Ano. Chtěl zeptat, jestli máš nějaký trik, jak se vyhýbat kliše typu každá firma je mladá a dynamická, že jo, a prostě takový ty ohrany. A já nevím, jestli jsem to pochopil, jako rozumím, ale... Jestli při psaní textů máš nějaký trik nebo postup, jak se vyhýbáš těmhle s těm profláknutým textům, který jsou na každém druhém webu a proč se opakují dokola a
Jo, jasně. No, hlavně já se těch klientů snažím ptát, jakoby, co jsou víc, protože všichni jsou dynamický, mladí, všichni mají mladý kolektiv, chodí spolu na bowling, to je jako všechno super, ale snažím se jich ptát, jakoby, co dělají navíc. Jestli třeba snažím se říct něco jiného, nenapíšu, jsme parta, ale můžu místo toho napsat, každý pátek máme společný snídaně. Jo, dá se to okecat tímhletím způsobem, že něčím konkrétním, protože to, že jsme jako fajn parta, může říct kdekdo, ale jakoby, co to znamená, že jsme fajn parta? Že chodíme každý pátek na bowling, nebo že každý 14 dní dělá jeden z členů týmu snídaní pro všechny, takže snažím se na to jít nějakým tímhletím konkrétním způsobem. Někdo další? Ano? To je dlouhý příběh. Ne, já jsem původně studoval ekonomii na VŠE, Národohospodářskou fakultu, ale to byla šílená nuda. Já jsem dřív psal texty k písničkám, dělal jsem rap, takže jsem měl rád psaní, napsal jsem toho spoustu a pak vlastně náhodou jsem se seznámil s jedním mým kamarádem, který, já jsem už během studia jsem se začínal zajímat o marketing samostudiem, začal jsem číst knížky a o reklamě, nejenom marketing, ale i reklama mě zajímala, jako televizní reklama, billboardy a tak, tak jsem o tom četl knížky a on, ten kamarád, mi dal příležitost napsat jeden článek a já jsem ho napsal a to bylo vlastně tenkrát pro ten Albert a jim se to líbilo, takže jsem pro ně začal psát články pořád a pak se to začalo šířit dál, že zjistili, že ten kamarád, co dělá v té agentuře, že má nějakýho kopíka, který píše a řekli, no teď chceme napsat newsletter. A já jsem ani nevěděl, co to je newsletter v té době. Jo? Tak já jsem googloval, co je to newsletter a on mi řekl, hele, chceš napsat newsletter? Tak já říkám, no nevím, co to je, ale napíšu to. Tak jsem jakoby zkoumal, co to je a napsal jsem to a takhle to šlo prostě dál, že vlastně přes tohle kamaráda, až se mi potom začali ozývat ostatní. Což je vtipný, že už já to nějakou dobu dělám a doteďka nemám svůj vlastní web. Že jsem nikdy prostě nepracoval na nějaký svý propagaci a šlo to spíš takhle, že se to šířilo samovolně. A takhle to šlo potom postupně, že jsem se dostal k zajímavým projektům, jako jsem třeba ukázal. Nízač. Někdo další? Ano? Jak jste se jmenoval jako reper? Já to nechci říct. A mám to tady vytetovaný a ukazovat to nebudu. A nebo možná to ukážu, to bude z dálky a nebude to... Ne, říkal jsem si Svíto. A nebudu říkat, jak se to píše. Vy to pak budete googlit a budete se mi smát. Já tím navážu, jak jsem se bavil o tom, že jsem vůbec nikdy nepracoval na svém promu při tom psaní textu, tak já jsem nepracoval na svém promu ani když jsem dělal ten rap. Mě to prostě bavilo, dělal jsem to a lidi dávali na YouTube ty staré věci z těch mých začátků. Jo? A to je docela jako šílený. Někdo další? Ptejte se na cokoliv, teď už nemám zábrany. Teď už o mě víte všechno. Jaký nástroj si používáš, nějaký nástroj třeba synonyma nebo pro vám počet slov? Já už jsem se bál, že se to týká zase té hudby. Jasně, já používám jeden nástroj a ten se jmenuje Google. Jakoby nepoužívám... Samozřejmě se mi stává, když píšu, že třeba nevím, jak to napsat, nejsem si jistý, jestli se tam třeba píše čárka a tak, ale nepoužívám třeba slovníky a takhle. Já se to zkusím vygooglit, ale že bych používal jako nějaký slovník synonym nebo thesaurus nebo něco vůbec. Zkouším to z hlavy. Ono to, vždycky to jde napsat jinak, když to, jako to nejde nějak vymyslet. Tak to. Jo, stále si když napíšeš text, který pro tebe naprosto mu rozumíš, že ti přijde dobrý a pak ti řeknou, že třeba to chápu malinko jinak? Jo, stalo se mi, že jsem, když už jsem se konečně odhodlal udělat svůj vlastní web, takže jsem napsal texty a řekl jsem si, tyjo, to je super, a pak jsem se na to podíval asi za 3 týdny znova a řekl jsem si, to je úplně strašný, protože já jsem to napsal pro sebe a nenapsal jsem to pro tu cílovku. Takže jakoby už teď, když píšu nějaký texty, tak neřeším, že se to líbí mně, protože já to nepíšu pro sebe. Takže to bylo takovej, jako to, taková věc pro ponaučení. Takže jo, stává se to často podle mě. Jednak kolegové, jednak klient, s klientem třeba tvoříme společně ty texty a tak ono vlastně, já často mám persony k dispozici
když dělám nějaký texty, tak se vytvoří persony z té cílové skupiny, takže pak vím přesně, pro koho to píšu, takže potom už se mi to nestává. Ale jako stávalo se mi to samozřejmě. Někdo další? Já bych se zeptal, když máš třeba nějaký článek na netu a pod nimi diskuze, koukáš do té diskuze jako feedback na tu svoji práci nebo ne? Určitě jsem rád, když jakoby snažím se to sledovat. Samozřejmě tím, že toho píšu relativně dost a teďka momentálně už nepíšu ani tolik články jako takový, jako jsem psal dřív, tak samozřejmě to sleduju. A setkávám se i s pozitivníma, i s negativníma, samozřejmě. Jako... Pro je tam právě místo negativního často? No, protože lidi píšou, co se jim nelíbí a ne, co se jim líbí. Proto jakoby, i když tvoříme nějaké strategie, tak se snažíme i podporovat ten feedback i pozitivní, že ono se to dává třeba do newsletteru, ohodnoťte nás na Facebooku, blablabla, takže se snažíme získávat i ty pozitivní. To tady přepínám. I ty pozitivní reference, nebo ten feedback. Takže, takže tak. Ještě někdo? Máme ještě chviličku. Tak já. Povídej. Jak vypadá v praxi psaní toho copywritera? Jestli sedíš v kanclu jako ostatní kancelářský krysy, nebo jestli sedíš někde v parku a čerpáš inspiraci, máš nějakou muzu? Nebo v kavárně, viď? Je to ten správný hipster. No, vypiju asi litr a půl kafe za den. Ručně si ho namelu, ne, ráno přijdu do práce, ručně si namelu kávu a dělám si to teď přes Aeropress. Ale pracuju v kanceláři, 2 roky jsem pracoval z domova. Pracoval jsem třeba i, že jsem byl na pivu a u toho jsem pracoval. Ne, jako nejčastěji píšu v kanceláři, občas i home office na zahradě s psama. Nevím, jak to, každý to má asi jinak. Já jsem se naučil pracovat tak, že nečekám, až to jako přijde jako nějaká muza, protože to není umění, to je prostě práce. Mám zadání a napíšu to. Takže jsem schopný pracovat kdykoliv a kdekoliv. Pracuju třeba i po cestě autobusem nebo tramvají, takže jako tak nějak už jsem si na to zvyk. Ano? Spolupracuješ s někým nebo děláš práci většinou sám? Momentálně je nás v agentuře 5. Je nás 5. Plus máme ještě nějaký externí. Zbylo nás 5. Máme ještě nějaký externí spolupracovníky a pracujeme jakoby dohromady. To záleží zase, na čem děláme. Jsou věci, ke které nepotřebují konzultace nějakých svých kolegů, ale když třeba vytváříme web, kde se řeší wireframy, texty, grafika, tak tam to řešíme společně, ale když musím otextovat brožuru nebo leták, tak si to řeším sám. Takže záleží projekt od projektu. Jako pracujeme v kolektivu i pracuju sám. Rád pracuju sám, ale potom to třeba rád konzultuju. Není zač. Někdo ještě? Ano, povídejte. Jak je to s placením té tvojí práce? Domluvíte se vždycky na nějakým prostě množství textu, který vznikne, nebo je to nějaký hodinovce, která je samozřejmě složitá, protože tam je kolem toho spousta přemýšlení a dalších věcí. Tak to by mě jako z hlediska klienta zajímalo, jak se tohle zformulovat. To je zajímavý dotaz. Mě to zajímalo, jak to mám vždycky cenit ze začátku, když jsem začal takhle pracovat. Jako agentura pracujeme za hodinovku většinou. Takže se udělá nějaký balíček služeb, anebo se udělá nějaký měsíční budget. Když se to třeba týká správy sociálních sítí, kde se tvoří příspěvky, tak se těžko naceňuje příspěvek na Facebook. Takže tam je to v rámci nějakého měsíčního budgetu, který je zase rozpočítaný na hodiny. Ale když jsem pracoval jako freelancer vyloženě sám, tak jsem to dělal různýma způsobama. Třeba některé články jsem psal podle normostrany, protože už jsem je psal docela často a už jsem v té tematice byl zběhlej a nestrávil jsem 4 hodiny rešerší. Takže ten článek mě nevyšel dohromady na 6 hodin, ale vyšel mě třeba jenom na 3 a z hlediska té normostrany se mi to vyplatilo a zároveň to bylo výhodné i pro toho klienta. Takže jsem se nechal platit buď normostranou, potom hodinovkou jsem se nechal platit, anebo mi prostě řekl ten klient, hele, potřebuji otextovat web a mám na to takovýhle budget. Vejdeš se do toho, nevejdeš. A já jsem řekl buď jo, nebo ne. A kolik jsem nad tím strávil, už byl můj problém. Samozřejmě jsem se to snažil udělat tak, abych odevzdal co nejkvalitnější výstup, protože kolikrát se mi vyplatí, i když za to dostanu méně peněz, tak ono je to potom vidět, že jo.
takže potom je to potom ve finále, ty peníze může přinést další. Takže jakoby úplně jednotná odpověď na to není, ale dá se platit normostranou, dá se platit hodinovkou a dá se platit budgetem na celý ten projekt. Jestli se ptáte, kolik stojí normostrana copywritera, tak aby to bylo dobrý a nebylo to, ono podle té ceny se to dá trošku hodnotit, ale když je to třeba ta normostrana za 300 plus, tak už by to mělo být dobrý. Když je ta normostrana, zase záleží, jestli je to webový text nebo článek, jo, ale když by vám někdo nabídl, že vám otextuje web za 100 za normostranu, tak to podle mě nebude kvalitní. Tak to bude nějaký studentík, že může to být kvalitní samozřejmě, ale bude to nějaký studentík, který si chce přivydělat, takže tak nějak 300 až 500 za normostranu si myslím, že je OK. A u webu teda je to tak, že ten klient ukáže ti ten web, ty si ho nějakým způsobem prolustruješ, projedeš, a hodíš nějaký nástřel, kolik by to asi tak mohlo stát při textování webu, nebo a je to pak nějaký jako domluvě plus minus, že to tak asi vyjde. To je takový specifický proces, ta tvorba webu. Ono to může vzniknout tak, že on nemusí mít vůbec žádný web, anebo může mít web s textama a řekne, chci to přetextovat. Tak když má web. Když má web hotovej a má tam texty, tak nejdřív, když má web, tak by se měla udělat analýza použitelnosti toho webu. Že třeba on si chce nechat jenom změnit texty, ale ten klient, ten web třeba může být postavený celý špatně a i když se změní texty, tak to nebude mít žádný efekt. Tak je dobrý jakoby to celý zanalyzovat nejdřív a pak zhodnotit, jestli není lepší to celý schodit, anebo jestli upravit jenom tu strukturu a pak samozřejmě ty texty. Protože to kolikrát není jenom o těch textech. Ale dá se to udělat i tak, pokud ten web nějakým způsobem jako je docela dobře postavený, jenom tam nejsou ty texty sformulované tak, jak by měly být, tak se tomu říká copy editing, že se prostě vemou, bych skopíroval prostě ty texty a upravil bych to a tam by to samozřejmě bylo za normostranu, než jako za hodinovky. Díky. Nízač. Ještě někdo? Si myslím, že náš čas nadešel. Přišel čas na můj poslední slide. Pamatujte, že z texty nejsou žerty. A tady je když tak na mě kontakt, kdybyste chtěli se na něco zeptat samozřejmě, nebo poptat i nějaký texty. Tak já vám děkuju za pozornost.